Ok, šeruzí, to tam já jsem vlastně mluvit a video dalšího videa dneska. Je to kámo, zeboluji doby asi Easy 2. Jo, doufám, že jakože jste šťastný a že to bude dobrý, jo. Že je to teda ta pátá mise a prostě mohlo by to být super, takže boom, tady ten se ambužuje. Zjistil jsem, že mi to jede na 30 fps. Já zapomněl, co se tady dělá, počkej, já jdu. Počkej, jo, tady byl ten týpek s Dragunovem, ne? Já jsem tu hru nehrál tak dlouho. Ten tank, to je Objective One, počkej, chápu. He, už se rozprchli, rozprchávají se, on má totiž Dragunova, on je dobrý. Jsem rozprchnat, ten by měl být jeden, kámo. Počkej, já si radši vezmu tu tlumanou. Kámo, jak jsem ho mohl trefit? Přeby si, kámo, krása. Yes. Ty vole, tak rychle jsem ty náboje vyplácal. Ale to, jako fakt sorry za FPS, vám strašně bude... Vám to strašně bude vadit. Protože vy nenávidíte 30 FPS, vy prostě to musíte mít 60. A nevím, co vám vadí na 30 FPS. Spousta youtuberů jde na 30 FPS. Dragounov. Ahojte, já tu nejsem, kámo, jestli jste si mě nevšimli. Je to si nevšim, tak ty vojáci jsou tamhle vzáru, to žlutý. Dým ustřejčem palicu, kámo, si to přebije hezky. Já sám mám 10, jo. Ty vole! To není možný! Ještě na takovou dálku AKčkem, tak to je strašný. Tohle stýpka s AKčkem, ten tam ty na mě dostřelej. WTF? Který nejde jak pitomci. Kde jsou ty kokotipčky? Všichni jsou tady, jak mě můžou sejmout? No to je dálko, je nesejmu já ani sniperkou, jako vole. Thermovision, oni jsou tamhle. Tamhle. Leď! Do prdele! Kokot! Ty seš fucking idiot! Kámo, sorry za sprostý slova, sorry za sprostý výrazy. 139 metrů, na 100 metrů a káčkem mě trefí, jako na 100 metrů. Tím se trefíš tak na 80 max, jako. Heda. Střejím hajzlíka. Na pokropy, mám 72 nábojů. Počkaj, čo? Surprise, motherfucker. Kámo, ono tam je tenhle opancéřovaný koko! Jak to leží, jak tam, jak prostě ty vole nějak, tak nějaká žaba jako. To je blbec. Dokud ten opancéřovaný kokot tam jako nedělá bordel, tak je to v pohodě. Hlavně minule, jak jsem chcípnul, tak to bylo proto, že jsem prostě kokot a nedával jsem si pozor na toho opancéřovaného idiota. Čemu se i dobře maskuje. A zrám. Třebu nikam. Si stoupnou, kde jsou keře. Tady je to dobrý, kámo. Vojáky nejdřív, vojáky. Dobrý, Lojza je mrtvej. Po Lojzích. Lojzo, pojď sem. Lojzo! Hodnej Lojza. Lojzo, pojď sem. Lojzo, vylez. Hej, tady seš Lojzo. Lojzo, buď hodnej.
Oba dva jsou tam, jako se těma autama. To auto stojí. To je normálně blbý auto, kámo, to je normálně blbec. Auto stojí. Ne, on kouká. Ty vole. A mi říkám. Na mě nemíří, on je blbej. Tak mám RPGčko. Objektiv 1 complete. Si můžu do RPGčka nabalit na... Oh no. Ty vole. Ber to AKčko. Ber to a zdrhej. Zdrhej. Myslíte, že mi pomůže tohle? Kam přistává? Kam brokárnou tady stíjí na dálku, jako. Ty vole. Zdrám. Zdrhám. Zdrám, moši, zdrhám, je to hardcore. Kámo, čumkolik jich tu je? To bude na dlouho díl, to bude na dlouho. Ty koko! Ah! To nedám, tu jdou. Tu, by. Ne. Ne. Co když potom autu zkusím hodit granát? Jsem hodil moc předně asi, kam já ho zaškrtím, čum. Čum. Já jsem ho zaškrtil krásně. Ušetřil jsem mi náboje. A jsou mrtví. Hasta la vista, baby. Teďka tady poletí ten, to nedám, serubičky, page down, dopí! Vem to, zdrej, zdrhám. Teď jsem si odhodil ten Dragunov, takže já tady mám svoji základnu takovou, čum na to. No. Ne. Ne. Ztrať o mě zájem. Ty vole! Ne! Page down! Rychle, pryč! Tak, moji základnu už obsadili. Tamhle. Wow! Viděl jsi ten big save? Na poslední náboj. Na poslední! To byli všichni. Hopla. Objekty 2 complete. Co když ten náš se střelil? To už pro mě letí. Teď po něm začal střílet. Co když, Akam, já to zkusím. Co když po něm začal střílet? Ono to po mě střílí. Co to? To je sniper! Který mě zabil? Kámo! On tam byl sniper! Já jsem takovej idiot! Day 2. Oh jo, kámo.
Jo, jsem tady, kámo. Jo, on letí tady a jdu oběhnout. Kámo, tady už můžu střílet, tady už vím, že na mě nikdo nepůjde. Zár. Zár, kámo. Zár. Dobrý, tak jsem tam skočil, no a trošku jsem si poral na konci, no víš co. Jo, to je tahle mise, ty vole. Takže díky, že jste na videa podělali, strašně museli se podělat na víc videí. Takže, vedlejší kanál máte dole v popisku videa. Prostě vás čus.